Ciao ragazzi, tady Hanzi a tohle je Kevin. Tady bude můj kanál. Ty máš kanál? Jo, mám 160 od bratelů. Německá pauza. On je z Německa teda, myslíš si, že umí česky? Dobrý večer, milí tifáci. Vítáme vás u další lekce německého jazyka. Kevin, to je přítel mý ségry, protože dneska je moderní chodit s parkouristama. Prosím vás, o co dneska jde? My máme dneska tréninkový den, my vám ukážeme, jak trénujeme. Dejte nám 50 000 lajků. Kámo, ale tady jsi na mém kanále. Ne? Dejte nám 5 lajků. A jdeme na to. Tak jo, ragáci, uděláme si warm up. Kdo to vyběhne nahoru první? Tipujte si, kdo to vyběhne první, jestli já nebo Kevin. Na pravý schody já, napůjdu na levý schody. Pozor! Teď! Kevin, nedostaneš večeři! Musíš zubnout! Kevin vám ukáže, teďka nasází nějaký krásný věci. Chceš ještě jednou? Dámy a pánové, jdeme se kouknout se tady. Počkej, ty vydáš nějakou výzvu na tady to hřiště. Ok, jsem swing gainer. Co to je? Já se bojím, že umřu. Ale lepší. Honzo, víš, že ti to na jednu stranu jde hůř? Na tamtu. Uh-huh. Tady mi to jde líp. Jo, a tady, no jo. A na tu druhou ti to prostě nejde. Já se bojím, že si rozbiju držku. Já to zdávám. Jdeme na fotbalové hřiště, naučíme se nějaký triky. Parkourový tréninky, od toho, aby jsme se něco nového naučili. Čau ragáci, hele Hanzi, víš co si vážně myslím, že oni nás tam nepustí. A uvidíme, jak dlouho to bude trvat, než ten pán sem přijde. On nás viděl a zase jde. A šel pryč, jo, tady můžeme. No, nebo čůra, nebo volá policajti, to, že někomu volá. On volá doma starý prostě. To je dobrá challenge. Tak si dáme challenge, ronda, flik, flik, flik. Takže ronda, flik, flik, flik. A pět? Takže zatím jsme na pěti. Já to zkusím překonat česti. My nedržíme rekord ve flicích, ale to nevadí, stejně to trénujem. Ronda. Flik, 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 flik. Šest. Kevin musí udělat teďka 7, aby to překonal. Po rodce. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, 7, 8, 9. 10? Co to je? Ne! Kámo, to já nedám tolik. Kejte se na tady ty svaly, teď to musí dělat fliky úplně bez problému. Ne! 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 Tak máš 11, jo? To je můj personal rekord, jsem v životě neudělal. A Hans má 11, tak... Já jsem to totiž nikdy neskoušel, kolik udělám nejvíc.
jestli dáš víc. Já už to znova nejdu a nechám ti bot aspoň pro tebe. Jo. Jak se motá, je to moták. Máš bod. Děkuji. Nezvedej tu. Nech to. Nech to. Nech to, ty Němčure. Drž si tu ruku. No, drž tu ruku. Ona se ti vždycky, když se mluví o Německu, tak ti vždycky vyletí nahoru. Chceme ještě koupit nějakou vodu. Tak to si piš. Strašný vedro. Nejnebezpečnější a nejdrastejší challenge pro Kevina. Ty máš hodně velký longboard a s ním uděláme salto. Ty kokos, tak to nevím. Backflip, salto dozadu, ale s tím, že musím celou dobu držet tady ten longboard. What? Hlavně ať tě to neulítne, jo? Je to můj longboard, co jsem nestal. Já jsem zvědavej teda. No já taky. Spíš se bojím o můj longboard. Já se teďka bojím i sám o sebe. No ale on to půjde, já to vím. Like boom! Co? Dáš to? Keve, musíš dopadnout na nohy hezky. Víš, co by se stalo, kdyby si ho vyhodil dřív, tak by ti padl na hlavu, kámo. Přemýšlím, já to půjdu asi ještě jednou. Jako takhle? To by to fungovat. Cože? Tak máš ten pohár, já ti ho nechám. Myslím, že už bychom to měli ukončit, protože jinak si fakt něco uděláme. Pojď sem, pojď za mnou. Myslím, že ty se jenom bojíš prohrát. Vítězí. Kdo? Hanzi. To bolí. Trošku to bolí, no. Není všem dům konec samozřejmě. Napište do komentáře, jestli se vám líbil náš tréninkový den, taky jakým způsobem trénujete vy. Au, už mě bolí ruka. Tak jo, povídej. Samozřejmě k tomu tréninku parkourovému patří parkourový hadry, takže parkourový hadry na www.usc.store.cz. Dejte like videu, dejte odběr videu, trénujte bezpečně, mějte se rádi, co to plácám, dělejte si co chcete, ale hlavně pozdravujte ségru a buďte dobří. Tak čau. A co tam dát 5 pokusů? 3. Řeklo se 3, to co? První se řekne, to platí. Dámy a pánové, víte, co si myslím? Že Hanzi se trošku bojí prohrát jeden bod tady. Ale tak. Řekl jsi 3, tak je to 3. Poslední pokus. Jak dlouho tam musím zůstat stát? No, jako udržet to, klasicky. Jako je to docela dálka, se to nezdá. Tak pojď. Naper to tam, Kevin. Platí to? Ne. Teď tě to přehodilo. To prostě nemůže platit. Já jsem nespokojený. Tak počkej, tak začínám vědět. Tamhle tu, tadyhle tyhle dvě. Pojď sem. Tudle. Leva. Kevin tady. Kevin here. Hanzi here. Já se bojím, že se rozbiju držku. No to nechceme, aby ses rozbil držku. To my nechceme. Já to ale nechci. My chceme, aby si žil. Pan pejsek už tady usíná. Že tady pan pejsek usíná tě už tady. Mám jinou možnost, prostě musím jít. Pana pejska už to nebaví. Keve, to není vtipný. Keve, myslím, že se všichni smějou. To je smutný, že to nebaví. Všichni se smíchem propadají.
Dobře, jdeme na to.